Světovou premiéru měl na konci ledna v Pražském kongresovém centru dokumentární film Matěje Mináče a Patrika Paše Nickyho rodina. Popisuje dnes už po celém světě známý příběh Nicholase Wintona, který těsně před vypuknutím druhé světové války zachránil 669 českých dětí. Nový dokument s hranými rekonstrukcemi ukazuje, že do Nickyho rodiny nepatří jen tisíce lidí, kteří za svůj život vděčí odvaze Sira Wintona, ale i všichni ti, kteří chtějí s naším světem něco pozitivního vykonat. Film podpořila skupina RWE v rámci svého projektu RWE Energie českého filmu. Na pražskou premiéru přijel sám Sir Nicholas Winton se svojí rodinou i děti, které se díky němu zachránily a ve filmu také vystupují. Natočili jsme obrovské množstvo materiálu, pozběrali jsme okolo 500 hodin. Slyším, jsme strávili 4000 hodin, to jsou skoro 2 roky. Jsme pracovali s dětmi, s tisícmi dětí asi do 17 krajín. Je 261 známých těch dětí, co jsme to teda spočítali, a 400 chýba. Čiže to znamená, že ještě mnoho z těch Wintonových dětí, které jsou naživé, nepoznají ten příběh. Člověk úplně nemusí tak vypadat a vlastně díky maskérům a režijnímu vedení a nějakému hereckému umu může i třeba něco takového zahrát. Měla jsem pocit, že jsem chvilkama byla tak jako schizofrení na tom natáčení, že jednou půlkou mozku jsem se snažila soustředit na tu roli a tou druhou nějak navigovat ty děti, tak v tom to asi bylo těžké. Nickyho rodina vstupuje do českých kin od 3. února. Nenechte si ujít tento působivý příběh, který vás donutí přemýšlet a možná pak pod Wintonovým vlivem také vy vykonáte jeden malý dobrý skutek. Bude vás těšit, že patříte do největší rodiny na světě. Do rodiny lidí, kteří chtějí něco pozitivního vykonat pro druhé. Do Nickyho rodiny. RWE Energie českého filmu.